Ahoj a vítejte na Auto Insight 12, vašem místě pro nejnovější automobilové novinky, recenze a detailní pohledy na nejoblíbenější vozy současnosti. Dnes se podíváme na nový model roku 2025 Škoda Fabia, který přináší modernizovaný design, vylepšenou technologii a úspornější motory, to vše při zachování kompaktního městského charakteru, který si čeští i evropští řidiči oblíbili. Nová Fabia pro rok 2025 staví na úspěchu předchozí generace a přináší svěží vzhled s ostře řezanými liniemi, novým předním nárazníkem a přepracovanou maskou chladiče. LED světlomety jsou nyní součástí standardní výbavy, přičemž v dražších verzích nabídnou i adaptivní funkce. Zadní partie vozu se pyšní novým tvarem světel a decentním sportovním difuzorem, který dodává vozu dynamičtější charakter. K dispozici je i nová paleta barev a elegantní kola až do velikosti 18 palců. Interiér modelu 2025 je výrazně modernější a přehlednější než kdy dříve. Digitální přístrojový štít s úhlopříčkou 10,25 palce je součástí vyšších výbav a doplňuje ho centrální dotykový displej infotainmentu o velikosti až 9,2 palce. Systém podporuje bezdrátové Apple CarPlay i Android Auto, navigaci, hlasové ovládání i OTA aktualizace. Vylepšená ergonomie a kvalitnější materiály v kabině přispívají k vyššímu komfortu nejen řidiče, ale i všech cestujících. Pod kapotou najdeme širokou nabídku motorizací, včetně úsporného tříválcového benzínového motoru 1.0 TSI ve variantách 95 a 110 koní a nechybí ani výkonnější čtyřválec 1.5 TSI s výkonem 150 koní, který je určen pro sportovněji laděnou verzi Monte Carlo. Všechny jednotky splňují emisní normu Euro 7 a nabízí kombinaci nízké spotřeby a solidní dynamiky. Převodovky jsou buď 6stupňové manuální nebo 7stupňové DSG automatické. Z bezpečnostní prvky patří adaptivní tempomat, systém nouzového brzdění, asistent pro jízdu v pruzích, rozpoznávání dopravních značek, parkovací senzory i couvací kamera. Vyšší výbavy přidávají například monitorování mrtvého úhlu nebo parkovací asistent. Celkově Škoda posiluje důraz na bezpečnost a komfort v městském provozu i na delších cestách. Fabia 2025 nabízí prostornější zavazadlový prostor než většina konkurentů v dané třídě, konkrétně 380 litrů v základním uspořádání. Zadní sedadla lze samozřejmě sklopit pro přepravu větších předmětů. Díky své velikosti a nízké hmotnosti je Fabia stále ideálním vozem do města, který se ale nestratí ani na dálnici. Kromě standardních verzí bude dostupná i stylová výbava Monte Carlo s černými doplňky karoserie, sportovními sedadly a specifickými detaily v interiéru, které z Fabie dělají atraktivní volbu i pro mladší řidiče hledající kombinaci stylu, praktičnosti a výkonu. Škoda Fabia 2025 tak ukazuje, že i malý vůz může nabídnout bohatou výbavu, moderní technologie a atraktivní vzhled. V porovnání s konkurencí, jako jsou Peugeot 208, Renault Clio nebo Hyundai i20, drží Fabia krok a v některých ohledech je dokonce překonává. Díky skvěle vyvážené kombinaci ceny, výbavy, technologií a